Moje jméno je Ogi a já tě vítám u dalšího videa. Dneska tady máme nový video, první video ze hry Brawl Stars. Poučil jsem se, že tady jsou nějaké čtyři draky. Klid, kámo. Čau lidi. A dneska se... Kámo, jsi prostě... Dlouhou dobu neviděl. Sebereme si všechny... O můj bože. Dámy a pánové, vítám vás všechny po strašně dlouhý době u dalšího videa z Brawl Stars. Už to bylo fakt hodně dlouho. Co to bylo poslední video z Brawl Stars? Konkrétně to bylo něco přes 4 měsíce. Za těch pár měsíců jsem natočil pár videí, jo, něco málo vyšlo. Určitě jste si taky všimli, že za poslední 2 měsíce nevyšlo jediný video na mém YouTube kanále. Co já jsem všechno zažil a dělal? Přestěhoval jsem se, máme tady úplně nový studio. Vy teďka z toho vidíte veliký prd, ale kdybyste chtěli vidět mnohem víc, mohli byste mi tam teďka kopnout like. Pokud byste chtěli víc videí z Brawl Stars a chtěli byste vidět víc videí celkově ode mě, tak byste mě na přivítanou mohli hodit like po tohle video, uděláte v obrovskou radost, mohli byste mi přihlásit odběr. Jeden announcement, jo, já jsem nikdy oficiálně neřekl, že z Brawl Stars skončím. Vy jste si to všichni mysleli a není divu, že jste si to mysleli, když jsem na 2 měsíce úplně beze slova zmizel, to ode mě bylo docela hnusný. Já jsem prostě jenom potřeboval rychle pauzu, byl jsem prostě přesycený Brawl Stars, byl jsem přesycený YouTubem. Já jsem za celý ty 4 měsíce úmyslně nesledoval žádný novinky z Brawl Stars, což znamená, já tady v téhle hlavě jsem seklej před 4 měsícema. Unfollownul jsem Instagram, všechny sociální sítě Supercellu a nesledoval jsem žádný videa od kolegů, jo, tady YouTuberů na české scéně i zahraniční scéně. Naposledy, kdy já jsem navštívil Brawl Stars lobby, tak byla ve hře nejnovější Ember. A máme tady nový brawlery, který já jsem prostě v životě neviděl. Máme tady Byrona, nebo Byrona, což je mytický brawler. Je zvláštní, absolutně nevím, co dělá, rozhodně si ho budu chtít vyzkoušet. Pak tady máme Lua. Lua jsem ještě viděl, ale už si vůbec nepamatuju, co Lua dělá. Pak je tady Colonel Ruffspes. Kámo, já v téhle hře fakt přicházím úplně o všechno. Zároveň nevím, co mám dělat s těma vlasama, je to takový karanténní sestřih a je to s nima fakt hrozně těžký. Já s nima můžu udělat tohle, big brain time. A nebo je tady budu prostě mít takhle různě pohozený. Schválně mi napište, co děláte se svýma vlasama teďka během karantény. Vy potřebuju vaše tipy a rozhodně mi taky napište pod tohle video tipy, co mám dělat v Brawl Stars, jak si tam mám zase chytnout, zorientovat, od čeho začít, jaký brawler je dobrý, jaký brawler je špatný. Pojďme si to všechno postupně zkusit. Ember, tu si myslím, že si pamatuju, tu si nechci ani připomínat, to by byla zbytečná zdržovačka, ale na Byrona se chci rozhodně podívat, protože vy vlastně vůbec nevíte, neznáte můj názor na tyhle ty nové postavy a já se v životě neviděl tyhle ty postavy v akci a chci si to prostě všechno vyzkoušet. Takže Byron má jako docela daleký dostřel, až mi to skoro připomíná Piper a vypadá to na dalšího snajpera, připomíná mi skutečně Piper takhle. S tím rozdílem, že teda dává stejnou damage při hitu a stejnou damage při něco mezi Piper a něco mezi Crowem. To je zajímavý. Zkusíme si super abilitku, asi v blízkosti enemáka. OK. A to hodilo tadyhle tu velkou sklenicu. To je zajímavý, protože ta sklenica už byla splash. To je hodně hustý. OK, tadyhle ten gadget je teda healovací, což znamená, že po dobu, kde někoho střelíte. Proč vám to vysvětluju? Ne, počkej, já jsem pořád nastavený na takový ten svůj starý mod, kdy mám potřebu vás vzdělávat, učit vás, ale tentokrát tomu tak není. Tentokrát, dámy a pánové, jste tady vy, ti učitelé, a vy mě musíte vysvětlit, co se tady vlastně v té hře stalo. Takže je úplně zbytečné tady číst a studovat a vysvětlovat, když vy tohle všechno už samozřejmě dávno moc dobře víte. Ještě si chci teda zkusit tadyhle z Colonela, jenom tak jako v základu jeho klasické, tak a jeho superabilitku. A doufám, že jsem nezapomněl, jak se jmenují brawleři, doufám, že jsem nezapomněl komentovat a mluvit ve videích, protože nebudu vám kecat. Jsou tady stři a mám problém mluvit, musím se zase rozkecat.
Cože? Ono se odrážej. OK, tak tady mám trošku jako Eriko vibes. A super abilitka bude co? To bude nějaký z několika násobený klasický attack? Ne, počkej, něco hodil. Oh, cože? Cože? Takže, tohle mi zase připomnělo El Prima. Takže hodíš superabilitku, přiletí nějaký meteor, nějaká rána a na tom místě se objeví boost, který ti teda dodává jakýsi rage. Pojďme si podívat do shopu, pojďme si podívat, jej, starý dobrý oferky, Supercell, nesklamal jsi. Vezmeme si tady token double ze shopu, co je, co to je? Stu? Proč ho mám? Trophy Road Reward, absolutně nevím. Proč ho mám, ale nepamatuju si, že bych do Brawl Stars lezl za ty měsíce. Vůbec nevím, co tenhle ten týpeček dělá. Potřebuju si ho vyzkoušet. A úplně jsem ho minul, je to teda borec, který se jmenuje Stu. A je to Trophy Road Brawler, což znamená, že jsem ho musel dostat automaticky za pohárky. Zase tenhle ta úchylná dvojitá čára, vůbec nevím proč. OK, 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 takže takový rychlej roll a ještě to podpálí zase. OK, tak jo, tohle to by byly teda noví brawleři. Máme jich už teda celkově 45, jsem úplně zapomněl, že já mám vlastně v Brawl Stars téměř maxnutý účet. Já jsem jako hodně daleko v téhle hře, takže ten návrat je příjemný, ale koukám, že jsem s pohárkama dropnul jako svině, protože já jsem měl určitě přes 20 000 rekord. Možná, no, 20 370. Čekal jsem víc, nebudu kecat, ale ten drop je teda rozhodně vidět. Tohle je úplně nový. Special eventy se teda zobrazují takhle Power League, ta tu myslím, že bývala taky, a pak klasický hry. Pane bože, questy jsou tady pořád. K těm, ty pamatujete video, tak jsem je docela hejtil ty questy. Už jsem si od nich odpočinul a doufám, že budou trošku pestřejší a zajímavější, takže na to se budu určitě taky soustředit. Otevřeme si tady čestku po hrozně dlouhý době. Pojďme si dát s nějakým brawlerem, který ho znám, který ho mám rád, což by mohl být třeba Edgara taky přidali do hry, na toho jsem úplně zapomněl, toho jsem taky stihl tak jenom jako v okrajově. Nemyslím si, že by byl ve hře nějak dlouho. Hrozně nových brawlerů, hrozně jsem ve sklouzu, budu to muset všechno dohnat. Vezmeme si třeba Max. To byla vždycky moje oblíbenkyně a chci si zkusit Showdown. Fakt hrozně moc si chci po dlouhý době zahrát, ale jsem na Wi-Fi-ně, takže já jsem zapomněl. Já jsem úplně vypustil, že při hraní Brawl Stars musím vypínat Wi-Fi a přepínat se na data. Tudíž uvidíme, jak ta hra poběží. Třeba to poběží dobře na Wi-Fi-ně. Co jsem se přestěhoval, tak se vám musím pochlubit, mám o trošku lepší Wi-Fi-nu, takže už by to nemusel být takový problém. Musím si vzpomenout, gadget si vzpomínám, jasněčka, to je takový ten shield, rychlej ten dash, hezky, a šup k tykovi, parádní. S kontrolem střed tam nikdo není, zničíme boxíky, tadyhle pro čtvrtý power cube, pátý power cube, ne, jde to pomalu, pátý power cube a šestý power cube a jsme tady poslední tři. Což znamená, tady jsem někoho zahlí, tady je bull, takže my se tady takhle mineme na tom středu. Hele, a já si myslím, že bych byl schopnej ho teďka, hej, je to takový pomalý, zabít, parádní. A máme showdown, který je tady proti Rose, která má 6 power cube. Hodila si shield, takže já si počkám, až ji krásně zmizí. A teď se do ní opřu, teď jsem jí zmasakroval hlava nehlava. Ale jo, musím říct, Brawl Stars je pro mě nostalgie, určitě to nostalgie i pro vás, je to příjemný zase vidět ten výherní screen a naskakovat tady všechno. Mohl bych si koupit Brawl Pass, to bych určitě mohl aktivovat si ho. Ten stojí gemy na to, mám dokonce gemy i na bonusový týry, pojďme si koupit Brawl Pass, máme ho krásně odemčený. Což znamená, že teďkonc si uděláme i menší opening po hrozně dlouhý době. Pojďme na to. Takže konečně trošku naboostím ty postavy, co tu mám. 263 coinů z megaboxu, 50x Edgar a 126x tu. Přiznám se vám, neodešel jsem úplně od mobilovek a od těch Supercell her, protože co jsem nenatáčel, tak jsem docela dost pushoval Clash Royale, ze kterého vám určitě ještě dlužím video, protože teďka jsem to hrál docela dost a myslím si, že mi to docela i šlo. Dal jsem tam personal best 5500 pro hráče, kteří ví, tak si myslím, že to je docela slušný výkon a už jsem level 13, se vám pochlubím. To jsem vás teďka tak jako jenom trošku týznul, že se blíží i video z Clash Royale. V průběhu pauzy jsem si taky četl vaše komentáře a zjistil jsem, zapomněl jsem, že jsem vám slíbil video z Boom Beach. Málem jsem řekl Brawl Stars, ale video z Boom Beach, ke kterému nakonec nedošlo. Za což se vám z celého srdíčka omlouvám a slibuju, že video z Boom Beach bude a že to doženu, protože Boom Beach jsem nehrál už hrozně moc let, takže bude fakt zajímavý si to zapnout a zkusit zase. Pojďme teda dobrat tadyhle z ty týry.
Pojďme ty postavy teda hodit trošičku vejš. Edgara hodíme na power level 3, 4, 5, 6 a to je teda všechno. Máme ho teda na 6, na 6. poweru. A pak tady byl ještě ten Stu, který hodíme, myslím si, že taky na tu 6. Myslím si, že tam se taky dostane. 4, 5, 6. Skoro na 7. Queenu máme pořád hodně, myslím si, že nemusím úplně strachovat. Třeny horším. Super se mě těma oferkama bude jistit úplně vždycky. Já jedna hlava dubová, já bych úplně zapomněl. Dámy a pánové, pokud jste náhodou nezapomněli, protože já ne, tak ještě stále mám tenhle ten krásný merch, který jste mohli vidět i na začátku. Já tady mám jednu takovou specialitu, kterou jsem si k tomuhle studiu vytvořil, jo. Koukej na toho, tohle je můj pojízdnej merch store. Máme vaky, mikin, trika. Tadyhle krásně na mikrofonu ještě náramek. Všechno je ready, můžete se podívat na první odkaz do popisku. A rozhodně vás taky chci poslat na můj Instagram, protože určitě jste všichni moc dobře zaregistrovali. Teda alespoň doufám, že jste na mě nezapomněli. Že na YouTube nevyšlo 2 měsíce video, ale na Instagram jsem čas od času něco postnul. Hodil jsem nějaký storyčko a Instagram byl tak nějak updatovaný. Tudíž pokud by se někdy v budoucnu stalo, že by vám zase utekla, vy byste se zajímali, jestli jsem stále naživu, tak se rozhodně podívejte na můj Instagram, protože tam bude všechno info o mém aktuálním životním stavu. Chci zkusit toho Edgara, chci si zkusit, jaké je, připomenout si to, takže jsem si ho vzal a beru ho opět do solo showdownu, protože si chci dokázat, že i s Edgarem jsem schopný zandat první místo. Tohle je ten Stu, že jo? Já si ale nepamatuju, jak on funguje. On už má načetnou super abilitku. Já už ani nepamatuju, co to je o super abilitku. To byl ten rychlej dash, jasně no. Tak to se mu úplně nepovedlo. Já mám teda milý brawlera. Edgar je milý brawler. Stejně jako tady ta Shelly, která se tady přibližuje, ale koukám, že úplně jsem zapomněl Edgarovou superabilitku, já jsem se lekl, že jsem ve vzduchu v tu chvíli, jo. Karl, no na Karla jsem samozřejmě nezapomněl, Karle, pojď, střed je můj, pátý power cube sbírám, teďka hle, šestý, tyjo, ten sviště mu z toho hrozně rychle načítá, to je paráda. Sedmý power cube, jsme tady poslední tři. Já vás chci vymlátit oba chlapy. Kde jste? Kde se schováváte? Oba dva vás vymlátím nekompromisně. Hele, tady se válí Power Cube, ale tady už se asi nikdo schovávat nebude. A budeme bojovat proti 8-bitovi, který se postaral o Dynamika. Tady seš ty kulišáku. Ty seš ale hodně long range brawler. Tudíž já si počkám, až se přiblížíš a tohle si udělal úplně zadarmo, kamaráde, to si vůbec reálně nemusel dělat. Tohle je teda všechno z téhle hry. Opět první místo, Edgar Fradisky hodil vlasama, máme je teďka docela podobný. Tahle jedna hra s tím Edgarem mi pomohla ve 4 questech. To jsem ještě neviděl. Chci zkusit toho Stua. Hele, Edgarem jsem teďka Stua porazil, tak teďka bych mohl na oplátku porazit Stuem Edgara. Ems jo? No tak na M se musí na blízko, to si pamatuju moc dobře, hele, to si pamatuju moc dobře, teď se dešnu, trošku jsem tam podpálil, ale no malinko, a M je mrtvá, první a druhý power cube je můj, rovnou tadyhle vezmeme i třetí power cube, a máme tady Dynamika, ten mě docela hituje, to docela štíplo od toho Dynamika, wow, počkej, pryč, dobrý, ne, Jackie, ta byla vždycky agresivní, to byla vždycky taková potvora agresivní, opravdu, hele, použije tu superabilitku, jen a ti použije, teďka seš mrtvá holka jedna, 5 power cube je mých, teď je tady ještě Brock provokuje, hele, to jsem ho mohl trefit, škoda, on se o to postaral tadyhle ten, Bow, který má 7 power cube, takže teďka je to vyrovnaný v tuhle tu chvíli, ale na mě, jakožto na Stuha, to samozřejmě nestačilo. Tak jo, tohle to by byly bitvy a bylo to všechno výhry, což mi udělalo velkou radost. Přátelé, dámy a pánové, tohle to by bylo z dnešního Brawl Stars videa po XXX měsících všechno. Já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste byli součástí tohohle z toho videa, že jste se koukali. Rozhodně mi prosím, napište všechny možný tipy, které jste vy za posledních pár měsíců hraní nazbírali, ať se taky trošku chytám. Podpořte prosím tohle z toho video lajkem, přilažte mi odběr, pokud jste ho zrušili, ať jsme sakra zpátky, protože asi ještě pořád jdu pro těch 200 000 odběratelů. Ode mě to z dnešního videa všechno. Mějte se krásně, já se na vás těším zase u dalšího videa, tak jak je to zvykem. A ahoj.